Zdravím všetkých divákov a priaznivcov Reck'n'Play a vítam vás u tretej epizódy z našej, mojej Stelurove a zároveň aj Reck'n'Play série. A je to Přesně Talk tak. Reck'n'Play. A dnešný diel chceme akoby, jak sme už načali na konci, a ešte vtedy nevydarenom dieli. No, můžu říct, jako, že Mhm. jak se nám to předtím nenatáčelo a potom se to natáčelo, takže jsme ty dva díly, ty dva party dali do jednoho, že jsme to byli docela A má struční. to 48 minút, ten prvý, ten No, čo sme nahrávali. A predtým to bolo asi tak na hodinu a pol, a to je jedno. Jemne skrátená verzia to bolo, ale najdôležitejšie veci si tam hovoril. No, ale dnešný diel sa jedná to, že akoby ukončili sme to príjmanie základné, čiže sme bola tá prvá generácia, ako som hovoril, sme tam asi, základní tým no, Reck'n'Play. asi po pár týždňov, myslím, že po dvoch, po troch, akoby, môžem to povedať za Centríka. Centrík bol príjmutý na jeden taký akoby pomáhačský projekt zvaný Zaplay, Ano, přesně tak. na ktorom ako on, tak aj tedy Michal Kraft alias Rohlík tam Vůbec točili. se divím, že ho tam vzali, ale jo, No to, vzali. to sa divíme všetci, ale to tu nebudeme ťahať. Ale ako keby, taká zase Rohlíkové, musíš povedať, že sme mali tu Jokera. Čo sa teraz za chvíľku hneď tomu ako keby dostaneme. Díky vlastně Rohlíkovi, Mm, ale Rangera. Joker se no, přihlásil na Centříka, mám pocit. na toho, na Rohlíka. Jo, To tak mi Ranger hovoril. Centříka, nějak Mhm, tak. tak to bolo naopak. No a oni samozrejme chceli tým, že ako či už seba, alebo to malo sa propagovať, ako ten Zaplay je to akože propagovať seba. No lenže Centrik a Rohlík propagovali aj server a tým pádom komunitu. Čož sa akoby niekoľko ľudí na to chytilo a to vám o tých hráčoch povie tuto Teluro. Takže zdravím ještě jednou všechny diváky dnešního dílu. Chtěl bych jenom říci takhle krátce k tomu, že vlastně nebejt toho, že Centřík s Rohlíkem se dostali na Zaplay, tak neznáme ani tyhle ty lidi, kteří byli fajn a rád na ně vzpomínám. Takže by se dala nazvat už taková pomalu druhá generace, ačkoliv, no, uvidíte sami. Každopádně díky teda tomu, že se Rohlík s Centříkem dostali na Zaplay, tak propagovali i náš server Reck'n'Play. Jsem velice rád, že se do toho pak podělil i Rohlík, že nám tady v tomhletom pomohl. A díky němu vlastně přišly přihlášky, měli jsme vlastně web od Fuckahedy, dřív jsme měli hostinku Fuckahedy, tak jsme měli takový provizorní web, se kterým nám pomáhal dřív Kablík, který vlastně byl kamarád od Natana. Takže nám tady v tomhletom pomohl a my jsme vlastně díky tomu dostávali přihlášky na e-mail, kde jakoby nám přišlo hodně přihlášek, ale můžu říct, že jenom málo z nich, těch přihlášek, nebyli lidi, který by měli nějaký duševní poruchy. No, jak nazval. Ja ty No. narážeš na to nepočujúceho. Ty si hulvát. Nejsem, tak jakoby, co můžu říct, že první přihláška, co nám teda přišla, za která stala jakoby za to, bylo jakoby video od Centříka a to nám přišlo od pana Rangera. Mně jeho e-mail přišel do spamu, takže něco podobného, jako se stalo Wolfovi, tak se stalo mně. Mně prostě ten e-mail přišel do spamu. A já jsem se na něj podíval asi týden potom, co Centřík vydal to video a on už tam ten týden nějaký byl, ta přihláška. Už nevím přesně, co tam Ranger psal, ale psal tam něco, že by chtěl nějakou komunitu, že už se snaží dlouho dostat do nějaký komunity lidí v Minecraftu, kde by to fungovalo na ten způsob, že by si lidi jakoby pomáhali, kde by si prostě nelhali, nekradli, negriefovali a prostě kde by se jako mohli jim způsobem normálně hrát mezi normálníma, v úvozovkách, ještě nás neznal, mezi normálníma lidma. Už sme až také hovada v tej dobe neboli. To ještě ne, to pak ještě přijde. No, No, takže jakoby Ranger, jsem jeho přihlášku potom jakoby přijmul a měl tam uvedený i ten Skype, takže jsem ho kontaktoval pomocí Skypeu
A podle těch jeho videí jsem typoval, že to je člověk, který může být tak těch 15-16 let, což se nakonec jakoby 16 prokázalo. mal. No, prokázalo, bylo mu 16. Teraz má už 18. Teď už má 18, no ten parchant už je plnoletý, ať si taky zodpovídá za sebe. No, takže jsme hodili řeč s panem Rangerem a já jsem mu říkal nějaký jako podmínky, proč ten server vzniknul takhle a tak, že budu velice rád, když jakoby do serveru přijde na server, že jo, že Do serveru. do naší komunity se nikdy nepřepřetnul, veď ty wolfíku jeden. Ojo, srandičky. Dobre, môžeme pokračovať. Můžeš si udělat ten bartovský smích, viď? Dúfam, že nás Natka nepočúva, ty vana. Já vím. A jakoby s Rangerem potom jsme si začali hodně rozumět, protože on potom chodil hodně často na Skype ty hovory. A skamarádil se tam hodně s Centříkem, s Variusem a hodně s ním jakoby volal a já s Aj so ním. mnou volával vtedy. Jo, i s Wolfikem, ale spíš se víc bavil s Centříkem a s Variusem, jo. No istý čas, hej, to bolo ako... No, to se totiž hodně zalíbil s panem Rohlíkem, takže jste měli svoje intimčo, takže jsme vás nechtěli rušit v té době. Takže jakoby Ranger zapadnu, jeho videa byly takový, že dobrý mikrofon, všechno v pohodě, akorát on vždycky natáčel jakoby ty videa uší a v renderu je vždycky jakoby roztáhnu, takže tam vypadá, že má všechno moc velké a přitom to bylo malý. Neodejde žádné dvojsmysly. No, tie dvojzmysly sama, myslím, že aj v reálnosti mali byť tak trošičku. Vy Play nikdy nevíte, jo. Rangera. To byl Ranger byl první člen přijmutý pomocí přihlášky. Jo, Ranger díky tomu, že se o nás seděl díky Centříkovi ze Zaplé, za což jsem byl rád, protože Ranger byl opravdu velký hovado, se kterým prostě byla hrozná A legrace. doteraz je veľké hovado, však si pamätáš, keď raz za čas s ním hovoríme. A tom jsem jakoby, víš, jakoby ohledně Rack and Play, víš, No. už přece s ním tolik nekomunikujeme, nemluvíme, tak nevíme. Jo, No, já to beru na tu dobu. Takže Ranger v té době zkrátka legrace všechno, podílel se na hodně projektech, pomáhal nám při výstavě Guardian Farmy, to se všechno i pomáhal. On vlastně Ranger měl první plán a to bylo sjednotit to Nether, aby jsme měli ten Nether Hub prostě. To byl jeho prvotní plán, který jakoby se na tom podílel s Centříkem Ranger, takže oni postavili první Nether Hub s Centříkem. Bohužel video nevzniklo, protože oba byli líní to natočit, takže mám jenom obrázky, jo, z toho prostě, jak Rack and Play první Nether Hub vypadal. A jako povedl jsem, byl to takový kruhový, tam byly stromečky, bylo to jakoby do spádu dolů. a kopulova tou strechou, alebo stropou. Nevypadalo to vůbec špatně, povedl jsem, ono to ještě několikrát bylo přestavený. Skôr, tak jak bych to mohl takto povedať, ty si to vtedy cez nejaký plugin, cez set home, alebo spawn? Keď sa dostal, no to bolo akože tak, že v Nether bol ako keby vlastne nacelený spawn, lenže to bolo tak na prde ďaleko, že si sme museli ísť úplne strašnou ďalkou a dookola a potom vlastne až dávno neskôr sa urobil nový na súradnicách overworldových akoby prepočítaných. No jak si říkal, ten spawn byl totiž na takovém debilním místě a my jsme mohli udělat nahoře ten spawn, jenže se neudělal, páč jsem chtěl na těch souřadkách, jak už měli ty lidi, už něco, jako ty, víš, ty Nether brány, aby se to nemuselo předělávat, tak jsme to dali prostě na tu jednu vejšku. Tak jsem akorát přemístil ten Nether spawn, že jo, takže to se potom jakoby dodělá. Takže prostě ono to bolo povedané tak, že to mal Luboš a Ranger s Centrikom mali stavať ten Nether spawnový. No. Na to vysrali, tak som to začal robiť ja. A který Centrik myslím, že trošku dávnejšie pizdoval mi raz, že som mohol, že proste zbytočne ho stavať, ale však nikto nepovedal ani neodsúhlasil, že by sa len preniesol ten Nether spawn tam.
No to už se potom ne to, že jo. Vôbec nikto na to Neodsouhlasí. proste ani, že či sa má nový postaviť, alebo či sa tam dá ten starý a nič proste. Tak Toto, nám to no, tak nějak vyhovovalo, akorát mm, nás srali ty pigmeni, jo, protože je tam docela někdo vždycky nasrával docela často, no. Ty, a to spawnovanie kvôli Spygotu je strašne chabé a sa to muselo ručne nadstavovať a no já jsem zvyšovať. potom přidal víc, že se potom spawnovalo víc těch mobů, ale i tak pořád nás jako štvaly některé věci na těch pluginech a jsem A rád, to je že jsme. dlhý príbeh a to vám povieme postupom času zase. Takže každopádně Ranger byl Mhm. první, kdo přišel s tím nápadem pohnout s tím Netherhubem, no a potom se na tom teda podílel Centry, který mu pomohl. A Myslím, pak že aj se Varius tam nerobil niečo náhodou? Varius tam nic nedělal. Mi sa zdá, že Jo, tie stromy tam pchával. A jo. akoby robil ten porast, mám taký pocit. Hele, možný to je, ale převážnou práci tam udělal Ranger s No to Centríkem. viem, ale myslím tak, jak to bolo, tuším, že aj na tomto novej mape, tiež Monkey, zase drobátko, tak ako by to bolo, tuším, že aj Varius to myslím, že vtedy bol, nejaké drobnosti tam dával. A ten No, bol prvý. něco na ten způsob tam Varius dělal, to jo. To si spomínam. Takže prakticky to je asi všechno k Rangerovi, pokud nějak vím. Ranger potom skončil kvůli tomu, že jeho natáčení, ten Minecraft, no spíš to natáčení přestalo bavit, pak Minecraft ho zase začal bavit, chvilku byl na whitelistu a potom i ten Minecraft ho zase přestal bavit. A bylo to takový, že začal žít svým způsobem, svým životem, zamiloval se taky, měl nějakou holku, X tu. takže neměl potom ani čas nějak na Rack and Play. No, Wolfe, víš, jak to myslím. Ja viem. Zamiloval se pindíkem, no. A Čau, posol. To bolo na Rangera, ne? Na teba nemyslíš si zase. no jo, jasný. Ale ako my s Rangerom, síce je to dosť raz za 1500 roka, ale napríklad nedávno sme si nehrali TF-ko, čož myslel si, že mi na tele prdela, alebo pravý opak. No jo, on si hodně myslel, protože Ranger měl za to, že umí TF hodně dobře, za to, že se pěkně zmýlil. No, takže to by bylo asi všechno k panu Rangerovi. Pan Ranger hodně s náma komunikoval, vlastně taková trojka, dalo by se říct, Centrík, Varius, Ranger, potom i Wolf k nám pak, když Rohlík odešel, zapadnul, že hodně jako jsme se bavili spíš my. Tak už takhle. potom neskôr som ako od Rolika, už ako to viac s vami som sa bavil. Víte, jo, S ním raz za týždeň som sa vyprával. I to nie. Tak. A ještě jsem vlastně načal ten Netherhub, jak vzniknul vlastně ten náš první natantní. No my sme sa dohodli a ten part, že tu bude prihlášky a nejaké tie projekty, či už Minecraftové na servery, alebo aj trošičku rozšírenie v projektu, ako myslím Přesně komunitného. tak, on nám pomáhal i s Guardian Farmou, vysušování, to bylo blízko. To bolo jak mesiac predtým, než skončil, akoby prvýkrát. No právě, Že- to jakoby hodně, vím, že jednou se Ranger tam hodně naštval na Centríka, že se nějak, že ho zabil a že mu nevrátil věci, nebo že ztratil věci, takže se tenkrát jsem viděl poprvé Rangera hodně nasranýho. To si pamatuju, no. Se tam No to mi robil zase Varius Igim, ty vado. Jo, Ranger tedy vždycky vypil ten neviditeľný elektvar a trolil, no ale oni si ako Varius Igim dali to a ma tam zabíjali. Až potom som to zistil, tak som sa jemu omluvil. A to, že som sa aj jedinýkrát pohádal s Variusom, to ešte to sem trošku načnem, je to, že ma zabili, zobrali veci a už mi ich nevrátili. Ja som bol tak nehorazný na sa, lebo som mal dobré veci. Diamant. jasný, no. No, ale potom sme sa asi za 2 dní uzmierili, tak to bolo v pohode. Tak aspoň, že tak, že to tak dopadlo. No. Ale ako Ranger mal dobre ako trollovacie tie. A všetci to potom prebrali a potom sme si mysleli, že to bolo Ranger a bol to pravý opak, lebo to No, já si pamatuju, jak mě tenkrát Ranger vytrolil. Vlastně od té doby, co nějak přišel Ranger, tak začaly ty troly. Protože od té doby vlastně nikdo moc netroloval, jenom Centrík mě jednou vytrolil. No to si spomínám s tou hlavou. Že mi tam postavil nějak svoji podobiznu. Hlavu, ale myslím, to bylo to, já jsem odměnil, takže jsem mu naházel samozřejmě bordel do baráku, za což teďka se omlouvám, protože jsem měl udělat nějaký lepší troll. No. A nevěc se nasral na ten jeden blok, že si mu odkopal.
Jo, já vím, no, nejvíce nasral jenom na jeden blok, že jsem odkopnul, no. Ale to už je taky zapomenutý. Ani ne, ale to stále je vo videu. Já, Tvojom. konec konců můžu říct, že vlastně s Rangerem přišly i první troly typu, že mi naházeli s Grixanem všude dveře, ale udělali to tak debilně, že oni potom se dostali do takové šlamastiky, že se s těma dveřma tak zadělali, že nemohli projít, tak mi tam něco rozkopali, podupali mi pole, vypustili mi ovce a to jsem vážně byl na ně nasranej. To si Že jsem s vzpomínám. nima nemluvil tak týden prostě a už ani nevím, co jsem jim udělal. Už ani nevím, jak jsem se Rangerovi pomstil, nebo jak jsem se pomstil Grixanovi. Myslím, že Grixanovi jsem tam vysázel stromy, nějaký jungle. Já si zase pamätám, že Hesty vytrhla cobblestoneom Grixana, ten sa bugol do toho bloku a Jo, prišiel a ta všetky veci. prostě... Nemohl se najít ty věci. Ja, oni buď sa asi zničili v tom bloku, keď sa tam akoby to, alebo sa despawnuli. Že boli niekde v jaskyne prepadnuté. Takže vlastně ho hezký pomstila i za mě, ale tady ten troll byl tak prostě blbý, se mi nelíbil, jako neřeknu, No. kdyby dali všude dveře, ale oni se mi podkopali i pod barákem a tam čekali, ne? A já říkám, to byl tak ještě ten den, myslím, že jsem byl i nasranej, takže mě nasrali dvojnásobně, takže jsem potom odešel. No, tedy bola taká trollovacia údobná. No prostě trollovací horečka přišla s Rangerem. Jo, akorát, že to neměl dělat, protože neznal Centříka. A Centřík byl s Variusem u Rangera. Ježiš, A ten diel si pamatuju na tu spomínam. legendární troly. Astro, hej! Jo, no. Jak sa tam pripojil? Surprise, motherfucker! Jak sa tam pripojil, to si spomínam. On to má tuším, že ten diel stále Centrík ešte. Nejlepší bylo, že Centřík dal lomítko home a Varius dal jenom, že se disconnectnul a šel pryč. Ale on tedy sledoval, jak mi to Ranger hovoril, že ich sledoval na Dim Map, lebo v tej dobe sme mali Dim Mapu. Ale my jsme měli Dynma. A že furt sa tam potul, tak sa tam pripojí a to surprise. Surprise, motherfucker! No. Ale aby sme tak umielali potom, po chvíľke prišiel další hráč. Teoreticky mohl najít jenom tu minutu a dát ji jenom do popisku. No ten konec surprise tam. No a ten odkaz, prostě, to je legenda. Ja tam podávam odkazy, na ktoré sme si to podrobne prejdem to video a dám proste na to odkazy. No jo, tady prostě jsem s Rangerem přišlo to trollování, jo. No, Pak a už potom můžu prišiel říct, ľahká pracovná sila, to môžeš No. po tých troloch, pár týždňových. No, dále bych chtěl říct, že teda k Rangerovi už je to všechno, aby jsme ho tak nějak hodně nerozebírali a dali jsme prostory ostatním. Další na řadě máme komunistu. Přišel komunista do naší komunity, kde už působil jeden nacista. Ty zmrde, to už jdeš na čo? Jo, přesně tak, protože my jsme si dělali srandu s Wolfem, jakože je to německý, že jo, takovej Němčour, takovej náš fašista. Nacista, ty fašista. Fašisti boli Italiové. Tak jsem si to splet. S Mussolinium. Ještě něco vítlo do krku do prči. Hitler bol nacista, Mussolini bol fašista. Jo? Jo. Víte se vím něco z té historie. No, to máš No a blbé, no. Joker prostě, my jsme mu říkali komunista kvůli tomu, že on prostě propaguje jakoby ruský tanky, mluví hodně o Rusku, o Stalinovi mluvil, měl tam prostě vždycky, když jsme na Skype Ne, o Stalinovi nie, on mal proste ruské akoby vojsko rád. No. Hral tie vojenské hry, prevažne za Rusko. No, A bol pracovitý, čo sa týka, že strašne veľa fakt pomáhal, čo som aj u mňa. no. Čož som mu dodnes vďačný. Komuši, jak to díváš? I still love you. Takže jakoby to, jak jsme mu říkali, že je komunista, tohle, tak si tam dal i z jednou z recese Stalina na Skype, takže jsme vždycky volali, on jsem tam vždycky měl toho Stalina. No, on ma oslovoval Hitler vždycky, lebo ja som mal veľké územie, že Hitler poliká. Takže jsme tam měli vždycky, že Joker měl i ruskou vlajku tam na svým.
vlastně si tam vybudoval u sebe a jenom jsem čekal, kdy Wolf si tam udělá aspoň německou vlajku, jak se nedostala. To vieš čo, to by ma zabanovali na YouTube, ty vole, keby tam dal hákový kríž. Hákovej kříž. No však, ale keď ma odsloval nacistov, tak nacisti mali ten hákový kríž, ty vole. Takže to by byl ban, protože my máme v pravidle, že žádný tyhle ty věci u nás se nesmějí to. Takže teoreticky jsme vždycky řekli, tak kdo koho bude okupovat? Wolf, Jokera nebo Joker Wolfa? Nakonec to skončilo tak, že bohužel potom Joker skončil, ale k tomu se ještě dostanu. A to za dlhú dobu až... To potom za dlouho, no. Vlastně on už pak přestal chodit... To bylo až letos. Ne před rokom, ale letos. Ono to bylo kvůli tomu, že my jsme skončili se Skype hovorama, přesunuli jsme se na TeamSpeak a Joker prostě TeamSpeak nemusí a chtěl vždycky skypovat. Takže spíš to potom spadlo kvůli tomu, že on chtěl jenom skypovat, nechtěl prostě žádný TeamSpeak a potom přestal chodit i úplně na ten Minecraft. Takže tímhletím pádem jakoby Joker... Teraz mi Ranger vyskočil, že hral Rocket Launch. 2 měsíce taky ne, dozadu. Prdla, to bolo ešte pred prázdninami veľkými. Jo, tak prostě nějak v tom. Viem, že sme ešte boli tu, keď som bol vtedy u teba a u Luboša. To bolo na začiatku kvetna. Myslím, ako reálne sme sa videli. Tedy ešte tam bol a myslím, že tak v polovičke mája, teda května. No on skončil nějak v květnu nebo v červnu. Tak nějak to bylo. Takže jakoby vlastně díky Jokerovi, který nám hodně pomohl, byla to taky taková levná pracovní síla, by se dala říct. Pomáhal nám hodně při projektu zvaná realizování projektu železnice, TNTčka, prostě a už tam odbuchoval, prostě díry nám pomáhal dělat. Čiže na velmi veľa projektov, ktoré sú aj natočené. Myslím, že z tej staré mapy, tak tam vidíte, že na každom bol vždycky Joker. Takmer. Na každej strašně hodně v tomhletom materiálem. Prostě jakoby Joker, když byla něco potřeba udělat, tak Joker prostě jakoby proto byl a pomohl nám vybudovat tyhle ty velký projekty, za což jako mu ještě doteďka děkuju, že se uskutečnili. A což jakoby se ještě váže takhle k Jokerovi, že vlastně on na Rohlíkovo video podal tu přihlášku. A já když jsem ho poprvé jakoby viděl, jak jsem, jako můžu říct, že jsem ho nechtěl přijmout. Já jsem prostě byl proti němu, já jsem ho nechtěl na Rock and Play. Ale vy ostatní jste mě prostě překecali, já jsem mu šanci dávat nechtěl, jo. A myslím si, že buď ty, nebo Centřík, už nevím, kdo to byl, i Varius, řekli, jako, abych mu tu šanci dal, že přece jenom nějak jako to vysvětloval tím způsobem, že by měl dostat tu šanci, že když už je tady svým způsobem rohlík tohleto a že tohleto, že prostě se může naučit natáčet a tady o toho zase jsme, už poukazoval právě na toho Variuse, tak poukázal zase tady na to. A já nevím, já jsem se prostě Jokera nějak jako, že jsem mu nerozuměl v tom videu pořádně, co on vlastně říká. On je Trnavčan, akoby Trnavského kraja, tam hovoria tvrdo. No, tak jako jsem nevěděl co a jak, takže jsem říkal, paráda, budeme mít na serveru někoho, který jakoby neumí pořádně natáčet, mluvit v tom videu. Jo, já mám takový pocit, jestli není náhodou Joker, jestli nebyl dyslektik. Já teďka nevím, jestli to tak je, jestli to tak není, tak se omlouvám. Takže jako tomu... nevěděl, akoby, no prostě s větami mal problém. No, on měl problém prostě tady. Nevím, jak to volá, dysgrafik alebo dyslektik, nevím jak to. Dysgrafik nebo dyslektik. Jedno z toho, ale jako bol čisto v pohodě, že akorát to písanie tých vied mal problém. No tomu dělalo jakoby docela problémy. Ale mal jako svoju podporu Simča a to sa dostaneme až na budúce. No to se dostaneme. Takže jakoby ohledně Jokera, tak můžu říct, že mě pak mile překvapil, protože on se Joker na serveru hodně kamarádil s Nathanem, s ním se jakoby hodně ze začátku jako bavil a takhle, s někým jiným se moc nebavil. No stávali spolu. A hodně jakoby stavili spolu, Joker a Nathan to jakoby se hodně rozuměli
a hodně spolu jakoby stavěli, no. S Jokerem vlastně potom, jak bych to vysvětlil, ty jeho videa, on neuměl pořádně editovat nic, měl ještě ten 4:3 ten monitor. No a potom, jak si objednal nový, potom měl Počítač že, mal, neviem. počítač, nový mikrofon, že jo, všechno si obstaral, co měl, No on to má spoločné s bráchom, takže akoby... No on se pořád střídal u počítače z brách, no. Takže teďka jakoby to měl potom vyřešený, naučil se i editovat, už do toho jakoby, už bylo vidět, že si Joker víc věří, takže jsem rád jakoby, že Rack and Play mu pomohl aspoň v tomhletom, že se naučil nějakým způsobem editovat, že ty jeho videa už se pak zlepšily. Ináč som ti nikdy nehovoril, to rozsor, že skáčem do rečí, ale ja som mu hovoril figure, ktoré som robil vždycky aj ja. Že aby to vyzeralo, že som tam strihol, No, to stačí len stopnúť video. A potom zase spustím nahrávanie. Dodnes ten figure robím, ja to needitujem tak ako, ja to proste ako stopnem nahrávanie a potom znova spustím. A len to hodím do programu, vyrenderujem, čož by to ako dávalo o pracu, tak. Jasně, mě to vyhovovalo tak, když jsem si to video prostě natočil v celku, udělal jsem do toho tady to vystřihni. No ale tako, áno, hej, lenže keď máš akoby, keď vieš, o čom chceš rozprávať, je dobré, keď sa vykecáš, niečo si proste vydýchnuť, spraviť si to poza kamerou a proste k tomu znova vrátiť, tak je to dobré ako pozastaviť a ne proste ako to robiť na jednu klapku, proste dlhé. Jo, víš jo, nejde prostě na jeden zátah to udělat. Ako dá sa len, že tak vykecaň, že na to sa musíš až napiť. Ako ja som to robil do posledné, ale ako... Já se musím teďka taky napít a na sebe cítím, Ja nemám vodu, som vypil. Pár kvapí. Tak. Takže, ohledně Jokera si myslím, že je to tak nějak řečený všechno, vlastně nebejt rohlíkový video na zaplay, tak by se nám neozval. A můžu říct, že nám hodně v tom projektu a ve všech těchto věcech hodně pomohl ze začátku. A ta stará mapa, na který jsme teda vybudovali toho hodně moc, tak můžeme i vděčit ty projekty, že i díky němu se povedly a dali se realizovat. No, už nevím, kdo byl po Jokerovi, abych ti pravdu. No, vieš, že tam ešte bol, čo zaril sa do pamäti Rack and Play, bol Iggy. Igoušek. A ty myslíš, že přišel po Jokerovi? Oni boli tak narovnako. Viac menej. Můžu říct, že jsem na Iggyho v jednom tom pamětním díle zapomněl, protože jsem úplně na něj zapomněl, se mu teďka omlouvám. Nevím, myslím si, že si asi to video nepustí, že ho nesleduje. Iggy, no tak ten vlastně podal taky přihlášku díky za play. Jo, ten se taky dověděl vlastně o Rack and Play díky za play. Tak ten myslím, že viděl Centříkovo video tenkrát a reagoval na něj a poslal přihlášku. A Iggy vlastně, nevím, co bych němu tak nějak měl říct, já jsem, abych pravdu řekl, jsem se s ním nikdy moc nebavil. Na Skypeu moc. Takže jakoby nevím, jestli ty se s ním nějak bavil, Wolfe. Víš čo, ako, keď sme ako volávali tie skupiny, sme to po Rohlíkovi prezdali, tak ako sa pripojil a kecal s nami. Jo. No on akoby, jak bych to mohl takto zatrvovať teraz povedať, aby mal teraz pauzu, aby trošku mohol vydýchnuť. Tak o Iggym teraz poviem, keď sa trošku ja. Iggy proste prišiel prihlášku, sme si ho odsúhlasili, ako to bolo na začiatku, že sme si vlastne odsúhlasovali ľudí. A hral, staval, čo aj sa podielal na niektoré projekty. Lenže on mal totiž technický problém a to v tom, že mu to zrazu z 30 fps droplo na 5. Mal veľké problémy nahrávaním a hraním, čož bol za následok, že prvýkrát skončil. Dalo mu Taylorov akoby v dobe, že keby si napríklad nejak sa to zlepšilo a to, takže že dal mu akoby ticket, povedzme to tak imaginárny ticket na návrat. Čož sa potom aj... Taková druhá šance by se dalo říct. Lebo ako my aj dnes chápeme, keď má niekto technický problém. Príklad, to môžem takto povedať, tak Andy, ten má teraz technický problém, tak Centrik mu dal akoby priepustku, že proste za keď to nevrieši, že nemusí sa báť, že by ho prosme vyradili. Yes, tak. no. Tak u toho isté bolo u Iggyho. No a on sa potom vrátil, chvíľku hral.
Ale ako by ho potom to veľmi slavné CS-ko potom tuším, že chytilo. Hodně, no, potom. A bylo Ne snad, CS, pak UHCčko, hodně hrál UHC, no sice video. UHCčko, to jsme ještě hráli, tuším, že by nějaké bylo video s ním, z UHC. No, ty minihry, toho hrozně Mm, bavilo a potom ještě můžu říct, že ho potom chytlo, myslím, že to CSko, že CSko, hrál. vím, že na konci ho chytilo CSko, čo som si poslal, No, s ním písal. No a tak, ale aj keď bol len tak chvíľku, aj tak nám zaril do pamäti, lebo bol vlastne im prdel, pamätáš si to video, čo som púšťal krátka? jo, vykraftil jsem zase diamantovou Už 3 diamantové motičky, já se na to vyseru a zabiju na trance. Lebo jemu sa to vždycky lagolo a mal tam krompať, ale on si vždycky sa to jeden diamant schoval do inventára. Tak nebyt rohlíka, tak tohleto video ani nemám. No. A tedy to bolo strašne retardiš video, no, čož sme ako boli ako jemne retardované, ale uchyli sme boli až potom. Nástupem krátko. No, ono tam bude ešte zo pár ľudí, ale to sú takí nepodstatní ľudia v tom. Jako myslíš Galaktyho? Tak ten tiež nebol dlho na Recamplay Galacty. Galakty tam byl tak měsíc. No. Galakty přišel po IGIM vlastně nějak. A na Minecraftu Víš, no to jsem skoro zabudol na Galactyho. Spíš jako se znal s IGIM, jo. Ale moc se s náma nebavil, byl takový, že natočil video a tím si to odbil. Nebyl jako takový týmový do komunity, jo, ale jako na Minecraft ani si myslím, že moc stavět neumí. Spíš ty minihry by mu sedly víc. A taky přišel vlastně pomocí přihlášky ze Zaple, jakože se o nás dozvěděl. Vzpomínám, že býval kusok od domu, ne? Jo, nějak takhle vím, že tam měl, že bydlel v podzemí, on tam potom umřel nějak v té lávě, našel si tam nějaký místečko na bydlení, no. Hele, ke Galaktimu nic, jenom prostě, že tam byl měsíc a do survivalu moc nebyl, spíš ty minihry by mu sedly víc. No. Iggy, ten se aspoň snažil, ten měl jiný technický prostě... Ono, čo bolo divné, no, čo bolo divné ešte tak, že dosť ľudí sa v tej dobe hlásilo, ktorí boli tí minihrovi, čož nevedeli absolútne stavať, ani prostě na survival neboli zvyknutí. Ale prostě se přihlásili do komunity, která měla Minecraft na survival, ale i tak se přihlásili lidi, co jenom hrajou a umějí minihry, ale survival jim nic neříká, ani stavět neuměli. Ani komunikovat, Ani komunikace tam prostě vázla z téhletý strany, takže mě to hodně překvapovalo, že takový přihlášky vůbec přišly, jo. Já jsem si řekl, dobrý, má hodně odběratelů, má slušný odezvy u komentářů, tak ten bude v pohodě, akorát mě ho nenapadlo, že člověk, který hraje jenom minihry a ten survival moc neumí, že s ním opravdu asi moc člověk si moc hrandy v survivalu neužije. No a čož sa tomuto, akoby, to je posledná vec, čo bude teraz v tejto epizóde, je práve jeden taký, povedzme, projekt serverový, alebo skôr komunitný projekt, a to bolo Recamcraft. Recamcraft, no. Ten myslím, že nějak vzniknul po tom, co se Galacty dostal na server a takhle. Myslím, že ten Recamcraft, no, tak nějak vzniknul v té době, už si nejsem úplně 100%. Ono to vzniklo v březnu a trval 2 týdny, myslím. 2 týdny tam vydržel. No to prostě, pozrite si tu históriu na tomto kanále, na ktorý sa teraz to je toto video. Tam je to akoby trošku objasnené jako dátumovo. No bylo větší jakoby zájem, že lidi, co byli na Recamcraftu, se ptali, kdy konečně půjdou na Recamplay, jo. Prostě já jsem jim vysvětloval jasně, že to jsou lidi, kteří jakoby dostávají druhou šanci ukázat nám, protože jak tam byli ty lidi z těch miniher, jo, jako Galacty. Takže jsem chtěl jako mít takový přehled, jak to vlastně s nima bude, jestli umějí dokázat to, že na ten survival a do té komunity patří, aby se nějakým způsobem prokázali a Recamcraft byla jejich druhá šance, aby o tu šanci zabojovali, aby se na Recamplay dostali, proto ten projekt vzniknul. Proto vzniknul podserver Recamcraft a dostalo se tam opravdu taky hodně lidí a díky němu jsme poznali i pár lidí, kteří se na Recamplay nakonec dostali a byli s námi docela dlouho. Čože potom zanikl.
No zaniknul, Za no, chvilku. protože už tam někteří přestali mít zájem a vybral jsem z nich jenom ty lidi, kteří byli nejaktivnější a kteří měli snahu. Ty jsem pak na Rack and Play vybral. V krátkosti, kdo všetko bol, mohol bych teraz to. Bol Danek, odtiaľ bol z Reckenkraftu, prišiel. Pamätám si aj Michaelonka tam odtiaľ bola, že jo? Na Rack and Craftu tam hrál Danek, Michaelonka, byl tam Nope, byl tam Ygrickson, který dostal druhou šanci. Prostredníctvom toho. No, dostal šanci, protože se tenkrát jako jsme se neudobřeli. Takže jakoby jsem ho na Rack and Play nechtěl, chtěl jsem vědět, jakoby, jestli ten survival, jestli si zaslouží být znovu na Rack and Play, jak jsme se tenkrát pohádali. No a potom tam byl ještě, mám za to Lipíček, no to už Lipíček, je taky no. sama. Lipíček, Pipíček, Píček. A ešte vieš, že tam bol. Kdo? Ten dvojnočný můr. Jo, počkej, ten tam nebyl, kamaráde. Bol na Reckenkrafte. Jo? Jo. On potom si ho, potom jak si bol Var... Jo, počkej, Warblaze. Yep. No jo, ten tam byl taky, no, ale ten tu šanci nedostal. On bol na Reckenplay, lebo ty si tedy dosť z toho Reckenkraftu aj bral, čož potom bola blbosť a niektorých si dal preč, lebo neboli komunikatívni ani nehrali. No hele, jedinýho, kterýho jakoby jsem byl zklamaný z těch lidí, co se dostali na Rack and Play a potom tam dělali takový stavby, nestavby a komunikace, nekomunikace, byl Lipíček, ten neuměl vůbec stavět, ten byl spíš minihry. Danek na to, že hrál minihry a sekalo se mu to a dostal takovouhle šanci, prostě, že se osvědčil a byl u nás takovou dlouhou To já dobu. jsem mu vtedy Optifine poradil, což mu to trochu Optifine, stabilizovalo. taky se jeho tvorba zásadně zvedla nahoru. A jako byl to asi nejdýl hráč, co vydržel z Rack and Craftu na Rack and Play, protože jako jsem byl hodně překvapený, že hráč, který jakoby byl na minihry spíš, tak v tom survivalu Danek uměl stavět opravdu krásný stavby a líbily se mi. Jo, Lipíček, ten postavil nějakou obludu, nějakou prostě zabydlel se v džungli a do teďka, jak blízko tečky, teďka jak bydlela. Tak tam udělal v polovičke to bylo. Asi. No. Cože? Tak v polovičke džungle, to si vzpomínám na Nějak té tak mapě. to byla. A tečka byla na kraji, takže byla to na cest. Nejlepší bylo, že on no. jenom přišel, napsal ahoj a A odbil odešel. se. No, to bylo pořád s ním dokola. To samý Warblaze, ten si tam udělal snad jenom malý domeček, zase kostku postavil do toho truhlu a tím to končilo. Pak přišel, odešel, nic se tam nedělalo. A Danek, opravdu jsem rád, že se potom odpoutal od toho Lipíčka. Ten ještě si vím, že se s Lipíčkem pohádal, že budem kamarádi, jo, a prostě takový to dětský, jo, jako ze školky, jak vždycky třeba já bych někoho štípnul a on šel za učitelkou a budem kamarádi, prostě mi to přišlo takový dětinský úplně až ze školky tady to chování. Lipíčkovi bylo tak 12 let. Byla chyba, že jsem porušil tu věkovou hranici v té době, že jsem nechtěl, aby prostě to tak nějak vypadalo. Prostě jsem zbytečně byl jsem moc hodný v té době, no. Takže jsem vzal Lipíčka, vzal jsem toho Warblaze. Nope, u toho jsem čekal trošku víc, že se bude víc snažit, že když z toho Rack and Craftu jsem ho vzal, ačkoliv ze začátku byl aktivní, potom se na to úplně vykašlal, měl nějaký technický problémy, potom se vymluvil na to, že nechtěl nějakým způsobem prostě komunikovat. Hovoríš o Noupovi teda, že? Problémy ve škole, že má a takhle. Hovoríš o Noupovi čoraz, čo? Cože? Hovoríš o Noupovi. No. Ja potom na konci ešte poviem, že koho zavolal na server, čo bol tiež dlho na serveri. Jako myslíš Matyho? Mhm. No, vlastně jakoby doporučil Matyho, takže zase nebejt Noupa, tak nevíme Maty. Maty dobre stavil, ale nekomunikoval. A to bude inakšie proste v budúcnosti. Měl hezky stavět, ale bohužel nekomunikoval tolik, co bychom chtěli. Jo, myslel jsem si, že ta komunikace od Matyho bude lepší, on se vymlouval na to, že se nechce překřikovat jeden s druhým, ale to spíš nebylo kvůli tomu. Bylo to kvůli tomu, že prostě nechtěl prostě komunikovat, chtěl se bavit jenom s určitýma lidma v úvozovkách a o ty ostatní mu moc ani nešlo, aby se s nima bavil, takže spíš se bavil hodně s Dankem
S Dankem se hodně zkamarádil a na Rack and Play vydrželi opravdu hodně dlouho tyhle ty dva. A můžu říct, že Maty a jeho stavby, ty byly opravdu hodně dobrý. Překvapil mě, ještě doteďka jsem rád, že máme nějaký jeho stavby na téhletý nový mapě. A mrzí mě, že tam Maty nevydržel díl, no. Kdyby opravdu, on se vymlouval i pak na to, ačkoliv je to pravda, že ve škole si z něho dělali legraci, že našli ten jeho channel a potom si z něho dělali legraci, že natáčí Minecraft a tohleto. A pak mě mrzelo, jako, že se na to pak i jakoby chytil, vykašlal se na to a už potom měl jiný úplně myšlenky, pak mezi nás nechodil. No a nakonec přestal chodit úplně a tím pádem, co jsme mohli dělat, že jo, z Rack and Play ho vyloučit. No Danek, ten měl úplně jiný problém, ten se nějak zklamal v tom YouTube, smazal channel, smazal všechny videa, co měl. Channel má, len že ty videa tam nejsou už. No, všechny smazal. Danek jich měl snad 45, 44, nějak To takhle se měl rovná, no a celkovo přes asi 200 videí mal tam. No, měl jako hodně těch videí z Rack and Play. Ačkoliv Danek si to zavinil sám. Jo, on se začal bavit i s jinýma lidma potom jsme ho teda vzali zpátky na Rack and Play, že toho litoval. No a nakonec stejně se u nás moc dlouho neohřál a pak šel pryč. No 2-3 měsíce to bylo ještě. No, ale jako... Ne víc, počkej, 4-5. Byl opravdu snad jediný hráč z Rack and Craftu, který vydržel sakra dlouho a jakoby nespomínám na něm ve špatném. Ještě doteď se třeba někdy bavíme takhle. Občas přijde na TSK. No, někdy přijde a pokecáme. Prostě jakoby s Dankem byla vždycky pohoda, někdy byl takový výbušný, takový víc agresivní. Někdy skutečně vyletěl, no jo, známe. A jak říkám, tyhle ty lidi dostali šanci z Rack and Craftu, byl to projekt, který bohužel neobstál, ale určitě se dostaneme i k tomu, že Rack and Craft se znovu jednou obnovil, ale to ještě necháme na budoucí. To je na dlouhou dobu ještě. Ještě skoro nás na budúce čaká taká jemná temná chvíľka, čo bola na serveri a v komunite. Také temnejšie obdobie. Ja skoro tak... už na další to na budúce, ja to hovorím, že na budúce zase. Že na budúce uvidíte, vieš, tak asi. Jsem připomněl Gora. Dnešním díle, no to je jedno. Jinak Gora taky kdysi, no byl. No to všetko ešte to. Dobre, to by bolo všetko, teda ten budúci diel bude takou trošku temnejšou stránkou, že sa dialo. A trošičku aj v rámci sklamania, kde bola prvá kríza. Tak to sa všetko dozviete na budúce. Dúfam, že sa vám to páčilo a uvidíme sa u ďalšieho toľku, alebo inakšou videa, ktoré by malo výsť na kanále Rack and Play. To je všetko. Tak se mějte lidi a určitě sledujte channel Rack and Play. Ahoj. Hello.